Takže čau, já jsem Loš a vítám vás u dnešního a nového videa z PUBG. Takže čau, já jsem Loš a vítám vás u dnešního videa, které je z FIFA Mobile. Jak jsem říkal, dnešní video je z FIFA Mobile, ale není to jen tak takový video, dneska se dozvíte trošku víc věcí. A ano, dneska na náhledovce jste mohli vidět nějakýho hráče a dneska si ho i ukážeme, protože je to hráč TOC. A takhle na začátek pro vás mám ještě informace, docela dost informací. Je to nějaký soud dost důležitý, jo? Pro vás asi. Takže první informace je, že přichází mi nebo dojdou mi friend requesty ve FIFA Mobile, ale nepřijímám to všem. Teď jsem si pár prostě lidí ve friendech odstranil, protože jsem zjistil, že počet je omezený a to je jenom 32, což je celkem málo. Takže ve friendech mám jenom ty, co jsou v mý lize a v ostatním to prostě nepřijmu. Prostě kdo je v mý lize, tak může být i v mojich friendech, ale jinak to nepřijímám. Protože počet je omezený. Další se týká Discordu, který je v popisku, můžete se tam připojit, můžete si se mnou pokecat nebo si zahrát. Už jsem tam několikrát s někým kecal nebo hrál PUBG. Je to na vás, co se mnou chcete si povídat si nebo jen tak prostě hrát, že jo. A jo, pár lidí neví, jak se připojit do toho Discordu. Jako na ten hovor, když už máte stáhlý Discord na obchod Play a jdete do popisku, tam máte ten odkaz, na něj kliknete a objevíte se tady, co teďka vidíte. Vydáte vlevo nahoře ty tři položené čáry a tam uvidíte dole vlevo Pokec a PUBG. A tam je vidíte, jestli tam někdo i je a vy na to kliknete a dáte přidat se hlasovému hovoru. A takhle se dá se mnou si normálně pokecat, kdyby to někoho zajímalo a někdo to nevěděl. A třetí, možná nejdůležitější informace pro vás je, možná to pár lidí už čeká, že máme 394 v tuhle dobu, když natáčím tohle video, 394 odběratelů. To znamená, nebo co znamená, že vy mi odteď můžete posílat vaše týmy. Ptáte se kam, posílíte mi je na Instagram, který vidíte tady. A tam mi můžete poslat váš tým. Není 100%, že se váš tým tady objeví, protože nevím, kolik týmů mi dojde. Pokud mi dojde hodně týmů, tak by se mohl udělat dvě nebo klidně tři, mohli by se z toho udělat i klidně sérii, pokud byste chtěli. Takže tady, ne, sorry, tady máte hlasovačku, jestli to mám udělat, že by pokud těch týmů dojde hodně, což si myslím, že dojde jich hodně, a v jednom videu to fakt nestínu, že udělám víc dílů, jo, takže tam můžete hlasovat. A určitě mi pošlete váš tým, pokud chcete, aby se objevil v tomhle tom videu. Neříkám, že se tam objeví, protože nevím, kolik týmů mi dojde, že jo. Takže jo, to je takhle na začátek, který byl trošku dlouhavý, omlouvám se vám, ale musel jsem to říct, myslím si, že to pro vás byla důležitá informace, takže posílejte mi to jenom na Instagram, ale pokud vy nemáte Instagram, tak mi ještě to můžete poslat na e-mail. Ne na e-mail, ale prostě na Gmail, na e-mail, tady prostě vyskočíte, nebo vyskočíte, tady vám vyskočí, kam mi to ještě můžete poslat, kdo z vás nemá Instagram, a tady na ten e-mail to můžete poslat. A to je poslední možnost, tak mi to můžete poslat, takže Instagram nebo e-mail, tak mi ten tým můžete poslat. To už jsem vedl na dnešního videa, na začátek jsem se také vykecal a vidíte, že vyšla už série a pack opening to nebude, protože ještě jsem ani nezačal to série a special, ještě jsem nic nehrál vůbec, ale, my zavítáme do sekce La Liga a tam tak jenom se navnadíme. Vidíte, že mám 4000 bodů a vy víte, co to asi znamená. Říkal jsem, že pokud budu mít 2700, to je na Fekira a 3700 je na Carvajala. Takže my si jdeme pro Carvajala. Já to tady ještě poklejmuju, vyzvednu ty odměny a my si jdeme pro Carvajala. Protože na Carvajala nám mám dát 3700 bodů, my máme 4000. Takže doufám, že jsem to vypočítal dobře a dá nám to. A já se vám řeknu, až tam bude něco zajímavé. 1 200 000 jsme právě dostali, což je docela dobrý, 1 200 000, díky EA, díky. A je to tady. 1200 bodů jsem zaplatil za Carvajala. La Liga Mistletoe, one task complete. Nevím, co jsem splnil, ale máme to. Tak jo, pojďme si užít tuhle tu krásnou animaci, která tady už možná víckrát nebude. Nouspek, kámo. Ten tam sednul jak prdelí na hrnec, ty vole, no jasně. Ty kárečku.
krása. Krása, zbylo nám ještě 500 bodů, po Fikira nepůjdu. Jako, nemyslím si, že vůbec to jako nějak mám stihnout, jo, ale pokud by se to dalo stihnout, tak zkusím Parecha ještě, ale ten už asi jako vůbec, ten už je nedostupný, si myslím. Ale pozor, 100 rezerv tokenů. To si vůbec nezlobím, to se nám bude hodit na série a tot pack opening. A jestli se ještě někdo ptá, proč jsem koupil proč jsem koupil Donnarumu místo Ter Stegna, tak toho teďka zpětně lituji, protože jsem nevěděl, že EA oznámí, že výška golmanu už není důležitá, no. Což mě celkem nasralo a víte to sami, no. 111 máme rating týmu, kam. Nevím, jestli ho mám ještě nějak na něj dát skill boosty. No jasně, koukejte na to, ten hyperlink značen. Ten je luxusní, to vidí. 111. Krása, krása. Podívám se na něj, jestli mám dát něco. Nemám mu co dát. Jako ten Donnarumma mě teďka zpětně celkem štve, že mu odstranili tu vejšku. Protože s tím on byl OP a teď není tak OP a ten Ter Stegen je lepší, no. Ale ještě, aby to nebylo nějak jenom o tom, že jsem si claimnul nějakýho hráče, tak si tady zkusíme nějak trošku splnit série a speciál. A doufám, že mi to nebude trvat nějak dlouho, aby jsme to trošku to video vyplnili a bylo trošku delší, protože minule mi z nějakých důvodů se mi ještě nebylo dlouhý, tolik nebylo to nad 10 minut. Není to kvůli tomu, že bych za to bral peníze, jo, kdyby se někdo ptal, je to kvůli tomu, že vy jste to chtěli vždycky video nad 10 minut. Když to není na 10 minut, tak je to většinou kolem 9 minut, jo. Ale tady se pokusíme trošku to zas natáhnout. A máme tu zápas s Brescou, s Brescí, nevím, jak tomu mám říkat, a jdeme na to. Hele, Carvajal, no jo. Tady je Korea, Toni Kroos, další Toc, hráč. Isco, pozor, Isco dobře zabojoval. Kroos, zkus to. Dobře to zkusil Kroos. Roch, který zahrává Toni Kroos, Sergio Ramos nevyskočil, ale pozor ještě, tak tohle bylo dost na prd. Branku to ohrozilo, teď něco svědí foku, kámo. Branku to ohrozilo, ale gol z toho nebyl. A pozor, Balotelli tady zabojoval, Tonali, ale Nacho Fernández dobře. Artur, skvěle to udělal. Artur vystřelí, golman tyva vychytal. Mariano, Finisa, na zadní tyč, úplně nejvíc easy. 20. minuta, vedeme nad Brescí 2-1. Tady myslím, není žádný jako, jak se tomu říká, nějaký úkol, který máme udělat v tom zápase. Jako třeba 20 tackles, nebo 20 to by bylo horor. 10 tackles, a pozor, tady týka Mariano, tady to musíme jenom vyhrát. Mariano, zkusíme ještě přebráno, nevyšlo to. A tady Isco, ale 25. minuta 2-0, takže myslím si, že tenhle ten zápas máme hotový. Konec, 5-0, já už jsem to pak nějak ani netrojhardil. Prostě jsem si to nějak přihrával. A jo. No a teďka, když ještě můžu využít tý chvilky, nevím, co mě furt svědí v tom nose, chámo, nevím. Easy, jasně, easy, no. Ale ještě využiju tyhle tý chvilky a můžu vám říct, že video hodnotím vaše týmy nemusí vyjít už ještě příští video, protože to je na vás už. Toto video, ale video hodnotím vaše týmy vyjde až v tu dobu, co fakt budu mít 400 odběratelů. Nevíde to o nic dřív, je to kvůli tomu, abyste mi poslali ty vaše týmy, jak říkám, na Instagramy to můžete poslat, nebo na e-mail, který jste tam viděli předtím. A jo, tam je to můžete poslat, ale nevyjde to video hnedka, ale vyjde prostě až bude 400 odběratelů, jo, já prostě nevím, kdy vy to dáte, ale chci už to mít trošku nějak připravený, takže to bude možná přetočený, ale vyjde, až budeme mít prostě 400 odběratelů. Z čehož se odvíjí to, ať to tady nahypíte a dáte určitě odběr, teda chci vás poprosit o odběr a o like, pokud se vám tohle video líbí, tak určitě dejte like a odběr tady můžete zanechat taky pro víc tady těch videí, který vám tvořím, a teďka jak je karanténa, tak jich vychází docela celkem dost a docela dost často, si myslím, protože na mě celkem vychází ty videa dost. Takže další věc splněná, tady dostaneme skill boosty
A máme tady poslední zápas dnešního videa a to je z Lecce, kde dostaneme nějakého hráče, můžete vidět, že ty můžeme dostat Tadíče, Renata Augusta, Zjecha, Zahaviho. Zajímavý, no, ale já si myslím, že my se spíš budeme poroučet tady role. A já ti říkám, že mě padne tady ten brankář Dong Chuyu. Nebo jak se to čte, tady jsem prostě, tady jsem, úplně to vidím. No nic, jdeme na to, tady taky není žádný omezení, co máme vyhrát, nebo máme to vyhrát, ale co máme splnit, jo, takže v pohodě. Takže začínáme autem našeho pana Carvajala a jdeme na to Arturos, Korea, dobře, půjčka, a zkusíme nacentrovat před bránu, kde je Mariano, 1-0, Isco Nido, Coreinho, tuho. Tak ten to dobře zatočil. 2-0. Ještě jsem to dlouho nezmiňoval, ale ano, připojte se do naší ligy, pokud je tam místo, teď si nejsem úplně jistý, ale myslím si, že by tam ještě mohlo být. Leos Football Team. A pokud se na něco většinou ptáte, tak se prosím podívejte do popisku. Podívejte se do toho popisku, je tam úplně všechno. Je tam úplně všechno a z toho se odvíjí i ten Instagram, jo. V popisku je můj Instagram, kde je rovnou odkaz, kam mi můžete poslat ty týmy. Podívejte se do toho popisku, jsou tam věci, jako přesto klidně stříhám a takovýhle věci, jo. Je to tam všechno, je to tam hodně napsané, takže ty popisky čtěte a bude to pro mě i pro vás o dost jednodušší. A my tu máme konec tohohle zápasu, který jsme vyhráli 2-0, naštěstí se to nehrál jako celý zápas, bylo to od 65. minuty, to jsem rád. A easy tady zase vidíte. Protože když se to trvá tyto zápasy dlouho, tak to není úplně ideální, ale my tady máme tady ten pack, kde bude nějaký hráč, jak už jsem říkal, ten čínský brankář nám tam objeví, takže jdeme na to. Teď tam budou, ty tam nebudete to ještě, ten brankář, ano, XPčka a Stanks. Hele, nebyl jsem daleko, jeden rating výš, nestěžu si, ale Stanks není nejlepší, ale není to ani nějak špatný. No jasně, jak jsem si vzal Carvajala, tak tady máme dalšího hráče a tohle je další pack s hráčem. Tak uvidíme, jestli tam bude 90 rating a víš, tak je to úplně skvělý. Jdeme na to, odebíráme nosem a je tam, co je tam? Je tam 87 Guler Herme z Trabzonsporu, což není špatný, ale není to ani nějak dobrý. Takže jo, já si myslím, že by to po celé to video mohlo stačit. A pokud se vám video líbilo, tak určitě zanechte like a odběr. Já vám děkuju, že mě sledujete, jak jsem říkal, pošlete mi váš tým Instagram v popisku, anebo na ten e-mail. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář, já vám děkuju, že mě sledujete, pošlete mi ten tým teda. Děkuju vám, že mě sledujete a u dalšího videa zatím čus.